Štěrk pod koly Volva zakřupal s uspokojivou pravidelností, jako by odměřoval poslední metry cesty k dobrému skutku. Jakub se pousmál. Vývar od matky, ještě horký v termosce na sedadle spolujezdce a taška plná delikates z La Formageria. Paštiky, sýry, prosciutto. Drobnosti, které dokážou v nemoci potěšit víc než celé obědy. Klára říkala, že je s rodiči zle. Těžký covid, oba najednou. Zněla v telefonu unaveně a ustaraně, když mu vysvětlovala, proč tam musí zůstat a proč on by tam jezdit neměl, aby to nechytil taky. Chápal to. Samozřejmě, že to chápal. Jeho práce v IT firmě byla teď, před koncem kvartálu, nepostradatelná. Bonusy byly za rohem. Jejich bonusy. Zastavil motor a ticho, které se rozlilo kabinou, bylo téměř absolutní. Jen vzdálené štěkání psa a šumění listí v korunách starých borovic. Černošice spaly v odpoledním slunci. Vzal tašku z vedlejšího sedadla a vystoupil. Chtěl je jen nechat u dveří, napsat Kláře zprávu a jet. Žádné hrdinství, žádné riskování. Jen gesto. Jsem tady. Myslím na vás. Udělal pár kroků k masivním dobovým dveřím a tehdy ho to udeřilo. Nebyl to zvuk, byl to pach. Hutná, teplá, neodbytná vůně, pečené kachny se zelím a silného čerstvě umletého espressa. Vůně nedělního oběda, ne karantény. Zastavil se uprostřed pohybu, ruka s taškou mu klesla podél těla. Mozek se na zlomek vteřiny zasekl v pokusu spojit nespojitelné. Pach hodování a obraz dvou starých lidí dusících se v horečkách. A pak uslyšel hlasy. Ne tlumené a přerývané kašlem, ale čisté, znělé a plné smíchu. Přicházeli ze zadní části domu, z terasy. Šel pomalu, instinktivně se držel zdi domu, jako by se plížil na nepřátelské území. Křupání štěrku pod jeho botami mu najednou připadalo ohlušující. Za rohem domu uviděl pootevřené francouzské okno. A v něm Kláru. Stála zády k němu, v letních šatech, s jednou rukou opřenou o zábradlí a v druhé držela sklenku s rudým vínem, které se proti slunci lesklo jako krev. Mluvila se svým bratrem Filipem. Je tak neuvěřitelně předvídatelný, pronesla Klára, a v jejím hlase byla nota pobaveného pohrdání, kterou nikdy předtím neslyšel. Pořád volá, jestli něco nepotřebujeme, jestli mám roušku, jestli máma dost pije. Je to dojemný, ten jeho strach, že přijde o zdroj. Filip se zasmál. Tichý, hrdelní smích. Zdroj ještě chvíli potřebuješ, ne? Dokud se nepřepíše ten poslední byt v Davicích. Cinknutí skleniček. Jakubovi se stáhlo hrdlo. Přestal dýchat. Svět se zúžil na ten malý obdélník výhledu na terasu. Poslední faktura za fiktivní IT konzultace odešla včera. Pokračovala Klára klidně, metodicky, jako by probírala nákupní seznam. Jeho bonusy za druhý kvartál. Měl bys vidět ten jeho výraz, když mi podepisoval přístupy k firemnímu účtu. Ta absolutní důvěra. Někdy je mi ho skoro líto. Jako když hladíš psa, co neví, že ho vedeš na porážku. Taška s nákupem mu vypadla z ruky. Zvuk rozbité sklenice s olivami byl tupý a absurdní. Ale oni ho neslyšeli. Byli příliš pohlceni svým triumfem. Jakub couval zpět k autu. Krok za krokem. Necítil hněv. Necítil smutek. Cítil jen chladný, lepkavý pot na dlaních, které sevřel na volantu tak pevně, až mu zbělely klouby. V hlavě mu rezonovala ozvěna jejich slov. 3 roky. Fiktivní faktury. Byty na jméno rodičů. Pes vedený na porážku. Žena, se kterou každé ráno snídal, která vedle něj usínala, která mu říkala, že ho miluje, neexistovala. Nikdy neexistovala. Byla to jen precizně zkonstruovaná iluze, role, kterou hrála pro jediného diváka. Pro svůj zdroj, v tichu auta, z vůní pečené kachny linoucí se z domu, kde se právě odehrávala oslava jeho konce, Jakub pochopil, že nepadá do prázdna. Už dopadl. A teď leží rozdrcený na dně propasti, kterou mu celá ta léta kopala jeho vlastní žena. Motor stichl. Klíč v zapalování se zdál ledový. Vteřiny se vlekly, hutné a těžké jako kalná voda.
Oslava na terase pokračovala. Křišťálový cinkot sklenic. Nová vlna tlumeného smíchu. Zvuky, které k němu doléhaly jako z jiného světa, z jiného života, který si po léta myslel, že je jeho. Každý ten zvuk byl jako úder kladiva na sklo jeho reality, která se teď sypala na tisíce ostrých, nebezpečných střepů. Pak se to stalo. Paralyzující chlad, který mu prostoupil morkem kosti, se začal přetavovat. Nebylo to teplo hněvu, byla to mrazivá, krystalická jasnost. Jako když se podchlazený člověk přestane třást těsně před smrtí. Mozek, zvyklý na logické řetězce a systémovou architekturu, přepnul do jediného možného režimu. Nouzového. Analýza hrozby. Sběr dat. Minimalizace škod. Pohyb byl mechanický, zbavený váhání. Vytáhl klíč ze zapalování. Potichu otevřel dveře Volva, neslyšně je zavřel. Tašku s delikatesami a termosku s vývarem nechal na sedadle spolujezdce jako bizarní relikvie ze života, který skončil před 10 minutami. Vstupní dveře vily, kterými předtím proběhl, zůstaly pootevřené. Vklouzl dovnitř z lehkostí zloděje. Těžký, metodický tikot starých pendlovek v hale odměřoval čas, který už nepatřil jemu, ale jeho plánu. Zůstal stát ve stínu, zády přitisknutý ke studené zdi. Z kapsy vytáhl telefon. Palec se s chirurgickou přesností dotkl ikony diktafonu. Červený bod uprostřed obrazovky začal pulzovat jako zraněné srdce. Schoval telefon zpět do kapsy a zadržel dech. Dveře do Tchánovy pracovny byly pootevřené. Věděl to. Vždycky byly. Vstoupil do šera místnosti prosycené pachem starého papíru, kůže a Santal 33. Její parfém. Zůstal tu viset ve vzduchu jako přízrak. Proužek světla od pootevřených dveří protěl šero a v něm tančily prachové částice, němí svědci. Ruce se mu netřásly. Byl za hranicí jakékoliv emoce, která by mohla vyvolat třes. Byl to stroj. Na masivním dubovém stole ležela hromádka dokumentů. Jeho oči je skenovaly s chladnou efektivitou. Výpisy z katastru nemovitostí. Byty v Dejvicích a na Smíchově. Jméno majitele Jaroslava a Petr Vlčkovi. Jeho Tchán a Tchyně. Vedle ležely výpisy z bankovního účtu s podezřele pravidelnými vklady. Jejichž data seděla s klářinými údajnými služebními cestami. A pak to uviděl. Její kožený diář. Otevřený. Přistoupil blíž. Bezhlučný záblesk fotoaparátu v telefonu byl ostrý a nemilosrdný. Jedna fotka. Druhá. Třetí. Pak zamířil na diář. Na stránce aktuálního týdne bylo klářiným elegantním písmem napsáno Večeře s holkama. Oslava. A vedle toho, v závorce, poznámka, která mu vyrazila dech. Jakub, bonus Q2. Cynická přesnost, s níž si značila data, kdy mu na účet přistávaly korporátní bonusy, byla jako poslední, nejkrutější rána. Fotil stránku po stránce. Každý záblesk byl jako úder hřebíku do rakve jejich manželství. Potom diář opatrně zavřel. Vrátil ho přesně na původní místo. Žádný otisk, žádný důkaz jeho přítomnosti. Tiše vycouval z pracovny. V hale ho znovu přivítal lhostejný tikot pendlovek. Proklouzl ven do chladnoucího večera, k autu, které teď představovalo jediný bezpečný prostor v jeho rozbitém světě. Usedl za volant a podíval se na displej telefonu. Na galerii plnou snímků, které nebyly vzpomínkami, ale municí. Na pulzující červený bod nahrávání, které zachytilo další vlnu smíchu z terasy. Už nebyl oběť. Stal se vyšetřovatelem, forenzním analytikem trosek vlastního života. Cesta zpátky do Prahy byla jen rozmazanou šmouhou světel. Město se blížilo. Jeho tepající záře na obzoru už nebyla příslibem domova, ale bitevního pole. V Jakubově mysli se přehrávaly útržky rozhovoru z terasy, chladná fakta z diáře a zvuk tikajících pendlovek. Emoce byly pryč, spálené na prach šokem. Zůstal jen ledový, krystalicky čistý záměr. Ještě v autě, zaparkovaném v podzemní garáži na Letné, vytočil bratrovo číslo. Marku, můžeš zítra ráno? Je to urgentní. Ne, po telefonu ne.
Týká se to Kláry. Prosklená zasedací místnost v 16. patře kancelářské budovy na Pankráci působila jako sterilní akvárium plovoucí nad městem. Tlumené hučení klimatizace pohlcovalo veškeré zvuky zvenčí. Marek, jeho bratr, o 2 roky starší, v dokonale padnoucím obleku, mlčky listoval vytištěnými fotografiemi katastrálních výpisů a stránek z diáře. Jeho tvář byla nečitelná, profesionální maska korporátního právníka. 3 roky, vydechl konečně Marek, ale nebylo v tom překvapení, jen suché konstatování faktu. Odložil papíry a prsty si promnul kořen nosu. Systematické, promyšlené. Tohle není impulzivní zkrat, Jakube, to je business plán. Jakub seděl naproti němu, díval se na kostku ledu, která líně rotovala v jeho sklence z whisky. Cinknutí o sklo bylo jediným ostrým zvukem v místnosti. Co budeme dělat? My? Nic, odpověděl Marek a jeho pohled se zaostřil. Ty budeš dělat to, co dosud. Budeš milující manžel, unavený z práce, vděčný za její péči o nemocné rodiče. A mezitím odmlčel se a vzal do ruky telefon. Najmeme ty nejlepší. Forenzního účetního, který zmapuje každý halíř, co odtekl. A soukromého detektiva. Potřebujeme dokumentaci. Ne domněnky, ne nahrávky, které by mohla u soudu zpochybnit. Potřebujeme fotky. Videa. Účtenky. Potřebujeme její život v těch dnech, kdy se má údajně starat o rodiče, zmapovaný minutu po minutě. Ten večer, když se Klára vrátila domů, voněla stejně jako pracovna jejího otce. Santal 33. Vůně zrady. Usmála se na něj tím svým umělým, zářivým úsměvem, který ho kdysi odzbrojoval. Jsem úplně vyřízená, miláčku. Naši jsou na tom hůř. Mamka skoro nejí. Objal ji. Cítil dusivou měkkost jejího kašmírového svetru a chlad její kůže. Políbil ji a chuť její drahé rtěnky na jeho rtech pálila jako jed. To mě mrzí, lásko, řekl, a jeho hlas zněl dokonale soucitně. Uvařím ti čaj, zalez si do postele. Zatímco se sprchovala, Jakubovi na mobilu cinkl e-mail. Složka s názvem Péče. Otevřel ji. První fotografie. Klára, sedící na zahrádce kavárny na náměstí Míru, se smála s hlavou zakloněnou dozadu. V ruce držela velkou sklenici s oranžovým Aperol Spritzem. Slunce se jí odráželo v brýlích. Datum a čas v rohu snímku se shodovaly s odpolednem, kdy mu psala, že tátovi musela volat pohotovost. Pocítil temné, téměř zvrácené uspokojení. Divadlo začalo. A on už nebyl jen divákem, který netuší, že sleduje frašku. Teď stál v zákulisí, znal scénář a čekal na svou repliku. Každé jeho miluji tě. Každý starostlivý pohled, každé pohlazení bylo jen dalším vypočítavým taktickým tahem na šachovnici, o které Klára neměla tušení, že na ní hraje. A on se chystal dát jí mat. Obálka s modrým pruhem ležela na kuchyňském stole jako nehybný had. Klára si právě nalévala vodu s citronem, když ji uviděla. Doručenka do vlastních rukou. Od obvodního soudu pro Prahu 7 zvědavě ji roztrhla, nehty nalakovanými na odstín korálové červeně. Očekávala nějakou banální obsílku, snad kvůli sousedským sporům, ohluk v domě. Obsah ji zasáhl jako fyzický úder. Žaloba o rozvod manželství. Návrh na zúžení a vypořádání společného jmění manželů. Její jméno. Jakubovo jméno. Strohé paragrafy a čísla. Četla to jednou. 2krát. Mozek odmítal zpracovat význam slov. Byla to absurdní, nepochopitelná chyba. Její Jakub, by tohle nikdy neudělal. Ne bez varování. Ne takhle. A pak uviděla seznam příloh. Desítky stran. Výpisy z účtu. Kopie katastrálních map. Fotografie. Její fotografie. Soudní síň číslo 214 páchla levným voskem na podlahy a zvětralou kávou. Odličtěná záře zářivek se odrážela od nažloutlých stěn a dávala všem přítomným nezdravou voskovou barvu. Jakub seděl vzpřímeně vedle Marka, oblečený v dokonale padnoucím tmavém obleku. Díval se přímo před sebe,
Na soudkyni, starší ženu s přísnými rysy a pohledem, který nesliboval žádnou trpělivost s divadlem. Klára seděla naproti. Její právník, nervózní muž s řídnoucími vlasy, si neustále otíral spocené čelo. Klára samotná byla stělesněním šoku. Tvář měla chorobně bledou, drahý kostýmek na ní visel jako na ramínku. Její dech byl trhavý a mělký. Očima těkala mezi Jakubem a soudkyní, jako by stále nemohla uvěřit, že tohle není jen zlý sen. Žádný křik, žádné výčitky. Jen chladný, monotónní hlas soudkyně, která listovala tlustým spisem. Šustění papíru se rozléhalo tichem, jako padající listí na hřbitově. Návrh žalobce se dokládá výpisem z účtu číslo ze dne, dokládajícím převod částky 1 200 000 korun českých na účet, vedený na jméno Filip Novák, s poznámkou faktura za poradenství. Pauza. Následuje výpis z katastru nemovitostí, dokládající nabytí vlastnického práva k bytové jednotce v Praze 5, Stodůlkách, paní Marii Novákovou a panem Petrem Novákem. A to týden po zmíněné transakci. Soudkyně zvedla oči. Chcete se k tomu vyjádřit, paní žalovaná? Klářin právník se nadechl, ale Klára jen zavrtěla hlavou. Z úst jí nevyšel ani hlásek. Procedura pokračovala s chirurgickou přesností. Jedna transakce za druhou. Jedna nemovitost za druhou. Fotografie z kaváren s přesným datem a časem, které vyvracely každou lež o péči. Kopie stránek z jejího diáře, kde si cynicky značila data Jakubových bonusů. Každý důkaz byl další hřebík do rakve jejího života. Nebyla to obhajoba, byla to pitva. Jakub ji ani jednou nepoctil pohledem. Díval se na ženu za soudcovským stolem, jako by byla jediným člověkem v místnosti. Necítil triumf. Vítězství chutnalo po popelu a prachu starých spisů. Žena, na kterou se teď nutil nedívat, pro něj byla cizí. Maska dokonalé manželky spadla a pod ní nezbylo nic. Jen prázdná, chamtivá schránka. Jejíž motivům nerozuměl a ani rozumět nechtěl. Spravedlnost byla jen transakce. Chladné vyrovnání účtů. Rozsudek byl rychlý a nekompromisní. Soud nařídil navrácení veškerých prokazatelně vyvedených aktiv zpět do společného jmění. Zohlednil systematické a úmyslné poškozování práv manžela a přiznal Jakubovi většinový podíl. Když soudkyně došla k vile v Černošicích, Klára poprvé vzhlédla s jiskrou zoufalé naděje. Co se týče nemovitosti v obci Černošice, pronesla soudkyně bezbarvým hlasem. Soud bere na vědomí návrh žalobce. Nemovitost se v rámci vypořádání připisuje do výlučného vlastnictví pana Jakuba Tůmy. Současně se zřizuje věcné břemeno dožití bez nároku na úplatu ve prospěch pana Petra Nováka a paní Marie Novákové. Klára zalapala po dechu. Ten zvuk prořízl sterilní ticho jako nůž. Nebudou vyhozeni na ulici. Budou žít dál ve svém domě. Ale ten dům už nebude jejich. Budou v něm jen nájemníky. Hosty ve vlastním životě. Navždy odkázáni na milost muže, kterého se pokusili zničit. Byla to ta nejkrutější, nejrafinovanější forma ponížení. Když soudkyně skončila, v síni se rozhostilo absolutní ticho. Klára se zhroutila do židle, tělo bezvládné, pohled prázdný. Maska se definitivně rozpadla a tvář pod ní byla jen zničenou krajinou. Jakub vstal. Upravil si sako, otočil se a bez jediného pohledu zpět zamířil ke dveřím. Ozvěna jeho kroků na mramorové chodbě byla jediným zvukem, který ho doprovázel na cestě pryč. Nebyla to radost, co cítil. Byla to jen hluboká, definitivní prázdnota. A tichá, trtivá úleva z konce. Uplynul rok. Ostrý lednový vzduch štípal do tváří. Ale slunce, nízko nad střechami karlínských paláců, mělo překvapivou sílu. Z Vltavy se zvedal lehký opar, který se tříštil o skleněné fasády kancelářských budov. Jakub seděl u malého stolku před kavárnou. V ruce držel horký šálek s černou kávou. Její hořkost byla povzbuzující, skutečná. Prsty bezděky přejel po hrubé vlněné textuře svého nového kabátu. Byla to uklidňující, pevná látka.
Naproti němu seděla Eva, jeho kolegyně. Regionální ředitelkou se stala jen pár měsíců před ním. Nemluvili o práci. Mluvili o víkendovém výletu na běžky, o novém islandském filmu, o absurdní ceně másla. Byly to rozhovory bez postranních úmyslů a skrytých agend. Když se zasmála jeho poznámce o turistech na Karlově mostě, byl to tichý, upřímný smích, který mu nepatřil, ale kterého mohl být na okamžik součástí. Kognitivně behaviorální terapie ho naučila rozeznávat vzorce. Nejen ty cizí, ale hlavně ty své. Naučila ho, že jeho hodnota není definována tím, kolik vydělává a co může poskytnout. Naučila ho říkat ne. Zpočátku to bylo těžkt, cizí slovo v ústech. Teď to byla součást jeho hranic, pevně zakotvená a nespochybnitelná. Role poslušného bankomatu, unaveného hrdiny, který si lásku a uznání musí kupovat, byla pryč. Zemřela v té sterilní soudní síni spolu se zbytkem jeho starého života. Cinkání tramvaje, projíždějící po Sokolovské třídě, přerušilo ticho. Eva dopila svůj čaj. Tak já už budu muset jít. Čeká mě porada s Němci. Jasně, přikývl Jakub. Díky za kafe. Příště platíš ty. Usmála se a v jejich očích nebyla žádná kalkulace, jen lehká, přátelská provokace. Zvedla se, zamávala a ztratila se v davu. Jakub tam ještě chvíli seděl. Sledoval lidi spěchající do práce, páry kouře od úst, rytmus města, které se probouzelo do dalšího dne. Necítil euforii ani filmové štěstí. Cítil jen klid. Zemitý, pracně vydobitý klid muže, který se naučil být sám se sebou. Hojení nebyl ohňostroj. Byla to tichá, každodenní práce. A tenhle obyčejný okamžik s hořkou kávou a chladným sluncem ve tváři, byl její výsledek. Dopil. Vstal, zapnul si kabát a vykročil. Ne k nějakému grandioznímu cíli, jen do nového dne. A to poprvé po mnoha letech stačilo. Ten den se podobal tomu lednovému, ale jen zdánlivě. Slunce mělo stejnou slabou, vodovou barvu, ale vzduch byl těžší, prosycený vlhkostí tajícího sněhu. Jakub znovu seděl ve svém Volvu, znovu mířil do Černošic. Tentokrát na sedadle spolujezdce neležel dárkový koš, ale tenká kožená složka s úhledně vytištěnou nájemní smlouvou a protokolem o předání nemovitosti. Místo iluze o pomoci vezl realitu následků. Vila stála na svém místě, tichá a šedivá. Omítka jakoby za ten rok ztratila barvu. Zahrada spustla. Z komína se nekouřilo. Francouzská okna na terasu byla zavřená, stažená žaluziemi. Žádný smích, žádná vůně pečené kachny. Jen mrtvolné ticho domu, který čekal na svůj osud. Zazvonil. Zvonek zněl ostře a nepatřičně. Trvalo to dlouho, než se ozval šouravý zvuk kroku. Dveře otevřel Klářin otec. Zhubl, tvář měl propadlou a šedou. Kdysi pěstěný knír mu splihle visel nad povadlými rty. V očích neměl nic. Ani nenávist, ani stud. Jen vyčerpanou prázdnotu. Dobrý den, řekl Jakub klidně, bez jakékoliv intonace. Muž jen mlčky ustoupil a nechal ho vejít. V hale byla zima a pach starého, nevětraného prachu. Zmizely drahé obrazy, perský koberec. Zůstaly jen bledé obdélníky na stěnách a holá podlaha, na které se každý krok rozléhal s dutou ozvěnou. Z obývacího pokoje vyšla Klářina matka. Na rozdíl od svého muže nebyla zlomená. Byla stělesněním zahořklé, soustředěné nenávisti. Postavila se před Jakuba, ruce založené na prsou. Tak si tady, pronesla hlasem ostrým jako střep skla. Přišel ses podívat na svou kořist? Potěšit se z naší zkázy? Přinesl jsem smlouvy k podpisu, odpověděl Jakub a položil desky na starý jídelní stůl. Jedinou větší věc, která v místnosti zbyla. Jak jsme se dohodli u soudu. Věcné břemeno dožití výměnou za standardní nájemní vztah. Nájemní vztah, odfrkla si. V našem vlastním domě. V domě, který jsme postavili. V domě, který je teď můj, opravil ji Jakub bez emocí. A který jste se pokusili zneužít k okradení mé osoby. Můžeme přejít k podpisům?
Nerad bych se zdržoval. Ta chladná věcná brutalita ji na okamžik ochromila. Zřejmě čekala hádku, výčitky, drama, cokoliv, na co by mohla reagovat. Ale Jakub jí nedal nic, jen prázdný, úřední postup. Její muž přistoupil ke stolu a třesoucí se rukou začal listovat papíry. Nečti to, Karle, vyštěkla na něj. Co si myslíš, že tam najdeš? Nějakou skulinu? Nějakou naději? Žádná není. On nás zničil. Metodicky. Chladně. Vzal nám všechno. Obrátila se zpět k Jakubovi. Oči jí plály. Klára tě milovala. Dala ti nejlepší léta. A ty si ji zničil, protože si nedokázal unést, že je chytřejší než ty. Že si chtěla jen zajistit budoucnost. Jakub se na ní díval. Poprvé od chvíle, co vešel, se na ní skutečně podíval. A neviděl tchyni. Neviděl matku ženy, kterou kdysi miloval. Viděl jen zdroj. Zdroj té patologické chamtivosti, té pokřivené morálky, která považuje podvod za prozíravost a zradu za životní strategii. Všechno to vzešlo odtud. Z téhle studené, zaprášené vily. A z lidí, kteří v ní žili v iluzi vlastní nadřazenosti. Nic neřekl. Jen ukázal prstem na linku pro podpis. Karel Novotný to podepsal. Ruka se mu třásla tak, že podpis byl sotva čitelný. Pak vzala propisku jeho žena. Vrazila ji do papíru s takovou silou, až hrot škrábl a téměř protrhl list. Jakub si vzal své kopie, vložil je zpět do desek a otočil se k odchodu. Bůh tě potrestá, zavolala za ním. Za to, co si nám udělal. Jakub se ani neohlédl. Zavřel za sebou těžké dubové dveře a zvuk zámku cvakl z definitivní platnosti. Když odjížděl, podíval se do zpětného zrcátka. Dům se zmenšoval, až se stal jen šedou tečkou. Necítil uspokojení. Necítil lítost. Cítil jen chladné potvrzení. Nebyla to kořist. Bylo to mauzoleum. Mauzoleum jeho vlastního, pohřbeného života. A on právě zamkl jeho bránu. Cesta zpátky do Prahy byla jiná. Asfalt se pod koly leskl vlhkostí. Světla města na horizontu už nebyla příslibem bitevního pole, ale jen rozmazanou skvrnou, rozsypanými drahokami bez významu. Ticho v kabině bylo husté, těžké, ale nebylo to ticho ochromujícího šoku jako tehdy. Bylo to ticho prázdnoty. Ticho, které následuje po konci, po pohřbu. Automaticky zamířil na Letnou. K bytu, který byl teď už jen jeho. Projel kolem secesních domů, jejichž fasády tiše schlížely na jeho projíždějící auto. Ale nezastavil. Nedokázal by vejít do těch prázdných, tichých místností, kde každý kout ještě pamatoval lež. Kde i vzduch byl nasáklý parfémem zrady. Pokračoval dál, bez cíle. Nechal se vést jen proudem dopravy, která ho nesla jako list na vodě. Projel Holešovicemi, minul Veletržní palác a najednou věděl, kam jede. Nebyl to plán. Byl to instinkt. Hluboká, neartikulovaná potřeba nesedět sám v tichu, které by ho mohlo pohltit. Zaparkoval v jedné z postranních ulic v Karlíně. Vystoupil a chvíli jen stál, opřený o studený kov auta a díval se na světla v oknech, na obyčejné, neokázalé životy plynoucí za nimi. Vytáhl telefon. Prsty měl necitlivé chladem. Našel její jméno. Eva. Chvíli váhal. Pak rychle, než by si to stačil rozmyslet, napsal zprávu. Jsem poblíž tvého bytu. Nechceš na skleničku? Naprosto pochopím, když ne. Odeslal to a srdce mu na okamžik poskočilo. Co to dělá? Je to zoufalé? Vtíravé? Ale odpověď přišla téměř okamžitě. Proč ne? Pivní bar u Kocoura za rohem. Za 10 minut. U Kocoura. Žádný designový interiér. Žádné koktejly za 400 korun. Jen ošoupané dřevo, poctivý pach piva a tlumený hukot obyčejných rozhovorů. Jakub vešel dovnitř a uviděl ji u malého stolku v rohu. Měla na sobě jen džíny a tmavý svetr, vlasy stažené do ledabylého drdolu. Žádná maska. Ahoj, řekla a lehce se usmála. Dlouhý den? Dlouhý život, odpověděl, aniž by přemýšlel, a posadil se naproti ní. Ta slova mu vyklouzla sama od sebe, těžká a pravdivá.
Neptala se. Nic nekomentovala. Jen kývla na číšníka a objednala 2 malá piva. Když je přinesl a zlatavá tekutina se usadila pod krémovou pěnou, upila a podívala se na něj. Vypadáš, jako bys zrovna zamkl dveře za celou jednou epochou, řekla tiše. Jakub se zmohl jen na přikývnutí. Vzal sklenici do rukou. Chladné sklo ho uzemňovalo. Napil se. Hořká chuť na jazyku byla skutečná. Byla tady a teď. Mlčeli. Ale nebylo to drásavé ticho, které znal z posledních měsíců manželství. Bylo to ticho klidné, které nepotřebovalo být vyplněno slovy. Jen seděli, každý se svým pivem, a nechali okolní hluk, aby je omýval. V tom prostém, sdíleném okamžiku bylo víc porozumění než ve všech Klářiných miluji tě. Po chvíli, když dopíjel, se její dlaň na okamžik dotkla hřbetu jeho ruky ležící na stole. Jen krátký, lehký dotek. Nebylo to gesto svádění, nebyl to příslib. Bylo to jen prosté, lidské potvrzení. Jsem tady. Vidím tě. Byla to kotva v moři jeho vnitřního chaosu. Zaplatil a doprovodil jí těch pár kroků k jejímu domu. Zastavili se pod lampou, která vrhala na chodník oranžové světlo. Díky, řekl. Za tohle. Jen se usmála. Nemáš za co. Někdy je nejlepší lék obyčejný pivo a ticho. Dobrou noc, Jakube. Dobrou noc, Evo. Počkal, až za ní cvakly dveře. Pak se otočil a pomalu kráčel ke svému autu. Vzduch byl pořád stejně studený, ale už ho tak neřezal. Necítil radost ani štěstí. Jen tichý, nepatrný posun. Jako když se po dlouhé nemoci poprvé nadechnete čerstvého vzduchu a zjistíte, že to už nebolí. Zavřel jedny dveře. A teď, možná, jen možná, pootevřel jiné. Ne do nového života. Jen do dalšího dne. A to prozatím stačilo. Další den přišel. A po něm další. A pak celý týden. Zima pomalu ustupovala. Zanechávala za sebou jen špinavé, zubaté zbytky sněhu na severních svazích a v koutech ulic, které nikdy neviděly slunce. Jakubův život nabral nový, téměř mechanický rytmus, který mu vyhovoval. Ranní porady, odpolední jednání, večerní analýzy. Jeho nová pozice regionálního ředitele byla pohlcující. Přesně to potřeboval. Byla to pevná, racionální struktura čísel, cílů a strategií, ve které se nemohl ztratit. Jeho rohová kancelář v nejvyšším patře prosklené budovy na Pankráci se stala jeho pevností. Praha pod ním ležela jako mapa možností, jako soustava tepen a nervových zakončení, které mohl z bezpečné vzdálenosti pozorovat a analyzovat. Zvykl si na zvuk tichého hučení klimatizace, na vůni kávy z profesionálního kávovaru a na způsob, jakým odpolední slunce kreslilo dlouhé stíny po leštěné dřevěné podlaze. Právě domluvil, když mu na stole zavibroval telefon. Displej se rozsvítil jménem, které už několik týdnů neviděl. Marek. Jeho bratr a právník. Srdce mu na okamžik vynechalo. Byl to reflex, stará ozvěna paniky. Zmáčkl tlačítko na interkomu. Paní Nováková, na 5 minut mě prosím nerušit. Ano, pane řediteli, přijal hovor. Marku, co se děje? Jsem na poradě. Jeho hlas byl klidný, věcný. Hlas muže, který má vše pod kontrolou. Promiň, je to rychlé, ozvalo se z druhé strany. Marek zněl jako vždy profesionálně, ale Jakub v jeho tónu zaslechl nepatrný, téměř neslyšitelný povzdech. Černošice. Nezaplatili. Ticho. Jakub se díval z okna na pomalu se pohybující tečky aut na magistrále. Nezaplatili. Ta 2 slova visela ve vzduchu. Nebylo to o penězích. Nájemné bylo symbolické. Byla to zpráva. Malý, jedovatý vzkaz. Zkoušej to. Zkoušej, jestli změkl. Zkoušej, jestli je v něm ještě ten starý Jakub. Rozumím, řekl po chvíli, a jeho hlas byl chladný jako sklo okna, kterého se dotýkal prsty. Co chceš, abych udělal? Zeptal se Marek. Můžu jim zavolat, neformálně. Ne, přerušil ho Jakub ostře, ale tiše. Žádné neformální hovory, žádné emoce.
Pošli jim první upomínku. Přesně podle smlouvy. S dodejkou. Až se vrátí, založ ji. Jestli nezaplatí do data splatnosti druhé upomínky, pošleš druhou. A pak předžalobní výzvu. Drž se litery zákona. Ani o milimetr jinak. Je to tvůj spis. Tohle je teď jen biznis. Marek na druhé straně chvíli mlčel. Pak řekl jen: rozkaz, šéfe, dám vědět. Hovor skončil. Jakub položil telefon zpátky na stůl. Díval se na své ruce. Byly pevné, nechvěly se. Nebyl to vztek. Ani lítost. Spíš jen vzdálená, fantomová bolest v místě starého zranění. Vzpomněl si na Klářin obličej v soudní síni. Na tu směsici šoku, nenávisti a nepochopení, když zjistila, že hra skončila a ona prohrála. Myslela si, že je slaboch. Možná byl, ale už není. Zatřepal hlavou, jako by odháněl otravnou mouchu. Vrátil se pohledem k papírům na stole. Kvartální reporty, prognózy růstu. Čistá, přehledná realita. Zvedl telefon znovu. Ne, nevolal Markovi zpátky. Našel v seznamu jiné jméno. Evo? Máš večer chvilku? Myslel jsem, že bychom mohli zkusit tu novou vinárnu na kampě. Na druhé straně linky se na okamžik rozhostilo ticho. Nebylo to ticho váhavé, spíš zvažující. Jakubovi se na vteřinu stáhlo hrdlo. Pak se ozvala. To zní hezky, Jakube, odpověděla Eva, a její hlas byl klidný a teplý, jako vždycky. Žádná přehnaná radost, žádná falešná koketérie. Jen klidné přijetí. V kolik? Vyzvednu tě v 7 před firmou? Navrhl a snažil se, aby to neznělo jako rozkaz. Budu tam, řekla prostě a zavěsila. Vinárna na kampě byla přesně taková, jak doufal. Schovaná v klenutém sklepě starého domu s hrstkou malých stolků a světlem svíček, které se odráželo od neomítnutých cihel. Vzduch voněl prachem, dřevem a těžkým červeným vínem. Nebylo tu rušno. Jen tichý šepot několika dalších párů a tlumené cinkání sklenic. Bylo to útočiště. Eva proti němu seděla s uvolněnou samozřejmostí, která ho vždycky fascinovala. Neměla potřebu zaplňovat ticho prázdnými slovy. Dlouhými prsty objímala stopku sklenice s bílým vínem a s mírným, téměř neznatelným úsměvem pozorovala plamen svíčky. Mluvili o všem a o ničem. O tom absurdním projektu pro německého klienta. O novém albu kapely, kterou oba shodou okolností poslouchali. O tom, jak je v Praze v zimě nesnesitelný smog. Nebylo to rande, jaká znal. Nebyla to přehlídka úspěchu. Nebyl to výslech. Bylo to jen plynutí. A Jakub si uvědomil, že se poprvé po letech nesnaží nikoho oslnit. Nesnaží se být vtipnější, chytřejší, bohatší. Nemusí si kupovat její pozornost drahým dárkem ani velkolepým příběhem. Jen tam seděl, poslouchal její tichý smích, díval se jí do očí, které měly barvu lesního medu, a cítil, jak z něj opadává tíha posledních let. Ne úplně, ne navždy, ale pro tenhle okamžik byla pryč. Pamatuješ, jak jsi mi před půl rokem na poradě řekl, že moje prezentace je sice fakticky správná, ale emočně prázdná? Řekla najednou Eva a upila ze své sklenice. Jakub zrudnul. Ježiš, promiň, to bylo... Ne, bylo to v pořádku. Přerušila ho s úsměvem. Byla to ta nejlepší rada, jakou mi kdo v práci dal. Donutilo mě to přemýšlet jinak. Podívala se na něj přes stůl, tentokrát vážně. Vypadáš jinak, Jakube, klidněji. Ta věta v něm rezonovala víc, než jakákoliv soudní listina. Klidněji. Nešťastněji, neúspěšněji, klidněji. Bylo to přesné. Doprovodil ji k tramvaji na Malostranském náměstí. Studený vítr jim hnal do tváří drobné sněhové vločky. Zastavili se pod obloukem podloubí. Díky za hezký večer, řekla a podívala se na něj. Já děkuju, odpověděl. Stáli tam vteřinu, možná 2. V záři pouličních lamp viděl, jak se jí v očích odráží světlo projíždějícího auta. Žádný pokus o polibek, žádné trapné otálení. Jen chápavý pohled a další nepatrný úsměv. Pak se otočila a nastoupila do přijíždějící tramvaje.
Jakub zůstal stát a díval se za ní, dokud její červená světla nezmizela v zatáčce. Pak se otočil a pomalu kráčel přes Karlův most. Cestou přes most už nebyl sám. Byl jen sám se sebou. A poprvé po nepředstavitelně dlouhé době to byl docela dobrý pocit. Most byl téměř prázdný. Jen několik opozdilých párů a osamělých postav, jejichž siluety se rýsovaly proti oranžové záři lamp. Jakub se zastavil uprostřed, opřel se dlaněmi o chladný vlhký kámen zábradlí a podíval se dolů na černou, lesklou hladinu Vltavy. Voda líně plynula, odrážela světla Pražského hradu jako roztavené zlato. Chladný vzduch mu pročistil plíce. Sochy svatých, zčernalé věkem a povětrností, na něj schlíželi s kamennou lhostejností. Kolik takových příběhů už viděli? Kolik konců a začátků se odehrálo v jejich tichém stínu? Jeho vlastní drama, kterému před rokem připadalo jako středobod vesmíru, se tu, v kontextu staletí, smrsklo na nepatrnou, téměř bezvýznamnou epizodu. A v tom poznání byla zvláštní, nečekaná úleva. Nebyl středobodem světa. Byl jen člověk, který kráčel přes most. Pomalu došel na druhou stranu a ponořil se do tichých uliček starého města. Jeho kroky se ozvěnou odrážely od fasád spících domů. Nebyl to úprk, nebyl to pochod vítěze. Byla to jen chůze, cesta domů. Byt na Letného přivítal tichem. Ale bylo to jiné ticho než dřív. Nebylo to ticho plné hrozeb a nevyslovených lží, ani ticho prázdnoty po bitvě. Bylo to prostě jen ticho. Klid. Prostor, který patřil jen jemu. Sundal si kabát, pověsil ho na věšák. V obývacím pokoji se zastavil. Těžké, tmavě modré závěsy, které nahradily klářiny lněné, smetanové. Nová knihovna z masivního dřeva místo skleněného designového monstra. Byly to malé změny, ale dohromady tvořily úplně jiný svět. Jeho svět. Ani ho nenapadlo zkontrolovat telefon. Nepotřeboval ujištění, že se večer líbil i Evě. Nepotřeboval analyzovat každé slovo a pohled. Prostě to byl hezký večer. Tečka. Ta prostá skutečnost byla dostačující. V ložnici si svlékl košili a kalhoty. Přejel dlaní po hladkém, chladivém povlečení. Zhasnul. Měsíc, který se prodral skrze mraky, kreslil na zeď bledý obdélník světla. Jakub zavřel oči. Nečekal, že usne. Obvykle mu trvalo hodiny, než se jeho mozek, unavený přemíláním starých křivd a plánováním nových strategií, konečně vzdal. Ale té noci se mýlil. Žádné obrazy soudní síně, žádné útržky rozhovoru, žádný pach parfému Santal 33. Jen tma, ticho a pomalé, rytmické uvolňování svalů. Spánek přišel nečekaně a hluboce, jako odpuštění, o které nikdy nežádal. Ráno ho probudilo nízké zimní slunce, které se opíralo do oken ložnice. Nebylo to brutální zazvonění budíku, ani vnitřní poplach, který ho dříve vyháněl z postele s bušícím srdcem. Bylo to prosté, fyzické probuzení do nového dne. Cítil se odpočatý. To slovo znělo v jeho hlavě skoro cize, jako zapomenutý jazyk. Vstal a bosýma nohama přešel po chladné dřevěné podlaze do kuchyně. Automaticky sáhl po telefonu, aby zkontroloval maily a zprávy. Byl to reflex vycvičený lety korporátního drillu a soukromé války. Ale v půli pohybu se zarazil. Položil telefon zpátky na linku, displejem dolů. Místo toho otevřel okno a nechal do bytu proudit ostrý, čistý vzduch. Zvuky probouzející se Letné, vzdálené cinknutí tramvaje, štěkot psa, tlumený hluk z ulice, mu najednou nepřipadaly jako rušivé elementy, ale jako součást pulzujícího, živého organismu, jehož byl znovu součástí. V kanceláři to bylo jiné. Ticho mezi ním a Evou, když jim kávovar připravoval ranní dávku kofeinu, už nebylo naplněno jen nevyslovenou pracovní agendou. Bylo v něm cosi dalšího. Vzájemné porozumění, které nepotřebovalo slova. Usmála se na něj. Nebyl to úsměv pro klienta ani pro kolegu. Byl to jen úsměv. A on jí ho oplatil. Dobře si spal? Zeptala se prostě, když mu podávala jeho hrnek. Jako už dlouho ne, odpověděl
a v jeho hlase nebyla ani stopa únavy nebo ironie. Jen prosté konstatování faktu. Odpoledne mu v e-mailové schránce přistála zpráva s předmětem Černošice, vyúčtování služeb. Odesílatel Klářin otec. Jakubovo tělo na zlomek vteřiny stuhlo. Starý instinkt, který očekával útok, lest, další pokus o manipulaci. Čekal, že ucítí známý příval adrenalinu, studený pot na zátilku. Ale nic se nestalo. Srdce mu bylo klidně a pravidelně. Otevřel e-mail. Byl to strohý, téměř prosebný text s dotazem na nedoplatek za vodu. Nic víc. Jakub si přečetl zprávu 2krát. Pak otevřel novou a s klidnou, téměř úřednickou precizností sepsal odpověď. Přiložil naskenovanou fakturu, vysvětlil položky a navrhl splátkový kalendář. Pokud by to pro ně byla příliš velká jednorázová zátěž. Žádné emoce, žádná jízlivost, žádná připomínka minulosti. Byla to čistě transakce mezi majitelem nemovitosti a jeho nájemníky. Stiskl odeslat a zavřel notebook. V ten moment si to plně uvědomil. Ta válka, kterou tak dlouho a urputně vedl, skutečně skončila. Ne proto, že by vyhrál u soudu, ale proto, že ji přestal vést sám v sobě. Klára a její rodina už nebyli jeho protivníci, jeho trýznitelé, středobod jeho vesmíru plného zrady. Byli jen lidé, kteří bydleli v jeho domě. Vzpomínka, která ztrácela ostrost. Jizva, která přestávala bolet při každém doteku. Podíval se z okna své kanceláře na panorama Prahy. Město bylo stejné jako včera. A přece bylo všechno jinak. Nebyla to euforie vítěze. Bylo to tiché, hluboké a nesmírně osvobozující zjištění, že život jde dál. A on, poprvé po letech, byl připraven jít s ním. Livost. Žádná připomínka minulosti. Byla to čistě transakce mezi majitelem nemovitosti a jeho nájemníky. Stiskl odeslat a zavřel notebook. V ten moment si to plně uvědomil. Ta válka, kterou tak dlouho a urputně vedl, skutečně skončila. Ne proto, že by vyhrál u soudu, ale proto, že ji přestal vést sám v sobě. Klára a její rodina už nebyli jeho protivníci, jeho trýznitele, středobod jeho vesmíru plného zrady. Byli jen lidé, kteří bydleli v jeho domě. Vzpomínka, která ztrácela ostrost. Jizva, která přestávala bolet při každém doteku. Podíval se z okna své kanceláře na panorama Prahy. Město bylo stejné jako včera. A přece bylo všechno jinak. Nebyla to euforie vítěze. Bylo to tiché, hluboké a nesmírně osvobozující zjištění, že život jde dál. A on, poprvé po letech, byl připraven jít s ním. A tak šel. Zprvu nejistě jako člověk, který se znovu učí chodit po dlouhé nemoci, ale s každým dnem pevněji. Ten pocit tichého osvobození ho neopustil. Stal se jeho novým těžištěm, kompasem, který ho vedl pryč od ruin minulosti. Uplynul téměř rok. Seděl v proskleném bistru v Karlíně, zády k velkým oknům, jimiž dovnitř proudilo nízké, ale překvapivě ostré únorové slunce. Vzduch venku byl řízný a čistý, sliboval konec zimy. V ruce držel malý šálek a na jazyku cítil hořkou, povzbuzující chuť silného espressa. Z ulice sem doléhalo tlumené drncání projíždějící tramvaje. Zvuk, který už pro něj nebyl nervózním šumem velkoměsta, ale klidným rytmem života. Naproti němu seděla Eva. Nemluvila, jen si malou lžičkou soustředěně míchala vysokou pěnu na kapučínu. Jakub ji tiše pozoroval. Způsob, jakým se jí v očích odráželo ranní světlo, nepatrný úsměv na rtech, když se jí podařilo vytvořit dokonalý vír. Nebylo v tom žádné spalující drama, žádná osudovost, žádná potřeba vlastnit nebo být vlastněn. Bylo to prosté a klidné. Bylo to skutečné. Na co myslíš? Zeptala se, aniž by k němu zvedla pohled. Její hlas byl jako vždy věcný a teplý zároveň. Na nic konkrétního, odpověděl popravdě. Jen si užívám to ticho. Zvedla k němu oči a usmála se. Tentokrát už plně, bez zábran. To je pokrok. Vzpomínám si, jak si před pár měsíci ticho nesnášel.
Vždycky muselo hrát rádio, nebo si musel něco dělat. Měla pravdu. Měsíce terapie ho naučili jedné zásadní věci. Vydržet sám se sebou. Přestat zaplňovat každou vteřinu aktivitou, hlukem nebo myšlenkami na pomstu, protože se bál toho, co by mohl v tichu najít. Teď už se nebál. Prázdnota, která ho tak děsila, se proměnila v prostor. Prostor pro nádech. Lidé se mění, řekl jen a upil ze svého šálku. To je dobře, přikývla Eva a odložila lžičku. Nechceš se v sobotu přidat? Jdeme s pár lidmi na malou túru do Prokopského údolí. Jen tak, vyčistit si hlavu. Ještě před rokem by okamžitě souhlasil. Horlivě, vděčně, jen aby nezůstal sám. Teď se na okamžik zamyslel. Zvážil svou energii, svou potřebu. Možná. Dám ti vědět, dobře? Potřebuju o víkendu taky trochu času jen pro sebe. Čekal nepatrné zklamání, přesvědčování, možná i výčitku. Nic z toho nepřišlo. Jasně, chápu, řekla Eva naprosto samozřejmě. Žádný tlak. Kdyby sis to rozmyslel, víš, kde mě najdeš. A v té jednoduché větě, v tom bezvýhradném respektu k jeho hranicím, bylo víc intimity a důvěry, než ve všech velkolepých slibech a vášnivých nocích jeho minulého života. Podíval se na ni. Na ženu, která od něj nic nechtěla, nic neočekávala, jen s ním sdílela obyčejné ráno. Nebyla to zamilovanost, jakou znal dřív, spalující a majetnická. Bylo to něco tišího, něco, co mělo šanci dýchat. A v tom tichu, zacinkání lžiček a drncání tramvaje, Jakub pochopil, že znovuzrození nevypadá jako ohňostroj. Vypadá přesně takhle, jako obyčejné ráno, ve kterém se člověk konečně nebojí nadechnout. Jaro se mezitím přehouplo do své druhé, sebevědomější poloviny a plnou silou vtrhlo do pražských ulic. Vzduch, ještě nedávno ostrý a vlhký, stěžkl vůní šeříků a kvetoucích kaštanů. V Jakubově nové kanceláři v 7. patře s výhledem na panorama Hradčan, které teď vypadalo jako precizně naaranžovaná pohlednice, filtrovalo pozdně odpolední slunce přes žaluzie a kreslilo po dubové desce stolu zlaté pruhy. Pozice regionálního ředitele s sebou přinesla větší prostor, lepší kávovar a především odpovědnost, která byla tak absolutní a pohlcující, že na chvíli dokázala vytěsnit vše ostatní. Už to nebyla jen práce, stala se kotvou. Právě dokončil videohovor s pobočkou v Mnichově. Sklapnul víko notebooku a na okamžik zavřel oči. Cítil únavu, ale byla to čistá, uspokojivá únava z odvedené práce, ne vyčerpání z neustálého vnitřního boje. V kapse mu tiše zavibroval telefon. Zpráva od Marka. Žádné právnické termíny, žádné urgentní dotazy. Jen fotka 2 vychlazených půl litrů na dřevěném stole s popiskem Zahrádka na Letné volá. Konec hlášení. Jakub se pousmál. Byl to první takový vzkaz po více než roce. Signál, že i jeho bratr pochopil, že stav nejvyšší pohotovosti byl odvolán. O chvíli později, když si balil věci do aktovky, se na displeji rozsvítila další notifikace. Tentokrát z bankovní aplikace. Platba přijata, nájemné Černošice. Pohledem přelétl částku a jméno odesílatele. Necítil nic. Žádný triumf, žádnou zášť. Dokonce ani hořkost. Bylo to, jako by se díval na účtenku z čistírny. Administrativní položka. Fakt. Archivoval oznámení a zastrčil telefon zpátky do kapsy saka. Zvuk zacvaknutí magnetického zámku aktovky byl v tiché kanceláři nečekaně hlasitý. Definitivní. Vyšel na chodbu, která se už pomalu vyprazňovala. U výtahu stála Eva a listovala v telefonu. Zvedla hlavu, když ho uviděla přicházet. Těžký den? Zeptala se s lehkým úsměvem, který jí nepatrně zkroutil koutky úst. Dlouhý, opravil ji. Ale dobrý. A tvůj? Podobný. Spousta čísel, málo poezie. Pokrčila rameny. Klasické úterý. Výtah přijel a oni mlčky nastoupili. Kabina byla provoněná cizím, sladkým parfémem. Jakub si instinktivně poodstoupil
a soustředil se na digitální číslice klesající k nule. V přízemí se dveře s tichým syknutím otevřely do prosklené haly, zalité oranžovým světlem zapadajícího slunce. Jdu směrem na Hračanskou, řekla Eva, jako by to byla ta nejobyčejnější věc na světě. Já taky, odpověděl. A tak šli. Vedle sebe, v komfortní vzdálenosti. Nemluvili o práci ani o minulosti. Mluvili o tom, jestli bude zítra pršet, a shodli se, že nová islandská detektivka, kterou oba četli, má slabší konec. Jejich kroky po širokém chodníku udávaly společný rytmus. Když se u stanice metra loučili, jen prostě kývli. Tak zítra. Zítra. Žádné sliby, žádná očekávání. Jen klidné plynutí času. Den po dni. Jakub se díval, jak její postava mizí v davu sestupujícím na eskalátorech. A poprvé po mnoha měsících nepocítil ani stopu osamělosti. Jen tichý, pevný pocit, že je přesně tam, kde má být. A ten pocit ho neopustil ani druhý den ráno. Zůstal s ním během ranní sprchy, při cestě tramvají, která se líně sunula přes most, i když usedal ke svému stolu a zapínal počítač. Nebyla to euforie, spíš tichá jistota, jako hluboký, klidný tón, který zní pod vší tou vřavou každodenního života. Společné cesty k metru se staly jejich malým rituálem. Někdy neprohodili skoro ani slovo, jen kráčeli vedle sebe a nechávali město, aby mluvilo za ně. Houkání sanitek v dálce, klapot podpatků spěchající ženy, tlumený rytmus hudby z pootevřeného okna auta. Jindy se jejich rozhovory vynuly od pracovních projektů k banálním postřehům o lidech, které míjeli. Jakub si uvědomoval, že o Evě ví vlastně velmi málo, jen útržky z jejího života, které mu nenuceně nabízela. Že má staršího bratra, který je geolog a neustále cestuje, že nesnáší koprovou omáčku a že o víkendech jezdí na kole podél Berounky. A ona věděla o něm, že pije černou kávu bez cukru, že má rád staré filmy a že jeho oblíbenou částí Prahy je Nový Svět v podzimní mlze. Byly to malé, nepodstatné kamínky, ze kterých se pomalu skládala mozaika. Jednoho čtvrtečního odpoledne, když se slunce opíralo do protějších budov a barvilo je do zlatova, se Jakub zastavil ještě před východem z kancelářské budovy. Poslyš, začal trochu nejistě, ale pak se nadechl a pokračoval pevnějším hlasem. Napadlo mě, zítra je pátek. Nechtěla bys začít den trochu jinak? Zvu tě na snídani. Kousek odsud v Karlíně otevřeli nové bistro. Prý mají skvělou kávu. Eva se na něj podívala. Její pohled byl přímý, zkoumavý, ale bez jakékoliv postranní myšlenky. Bylo to, jako by v hlavě jen zpracovávala novou informaci a vyhodnocovala ji. Pak se jejím obličejem myhl nepatrný úsměv. To zní jako plán, řekla prostě. V 8 u vás v přízemí? V 8, přikývl Jakub a cítil, jak se mu v hrudi rozlévá tiché teplo. Druhý den ráno na ní čekal ve vstupní hale. Měl na sobě tmavý vlněný kabát a v ruce nedržel telefon. Jen tam stál a pozoroval lidi proudící dovnitř. Když přišla, vzduch venku byl ještě chladný a svěží. Voněl blížícím se deštěm a probouzejícím se městem. Karlínské bistro bylo poloprázdné, tiché, jen s jemným cinkáním lžiček a syčením kávovaru. Posadili se k malému stolku u okna. Objednali si kávu a croissanty. Jakub pozoroval, jak si Eva sype do kapučína jeden balíček hnědého cukru a pečlivě ho rozmíchává. Bylo to obyčejné a přesto pro něj v tu chvíli naprosto fascinující. Všechny jeho předchozí vztahy začínaly velkými gesty, ohňostroji, přísliby a proklamacemi. Byly postavené na představě, na iluzi dokonalosti, kterou se pak zoufale snažili naplnit. Toto bylo jiné. Bylo to skutečné. Dva lidé, kteří se rozhodli strávit spolu půl hodiny na začátku dne, bez jakéhokoliv dalšího programu. Takže, začala Eva s lehkou ironií v hlase, když si otřela ústa ubrouskem. Regionální ředitel. Jak se s tím žije? Jakub se zasmál. Nebyl to nucený, společenský smích.
Byl to smích, který vycházel odněkud z hlouby. Je to víc papírování a méně zábavy, než jsem si myslel, odpověděl upřímně. Ale nestěžuju si. Mám teď pocit, že jsem konečně na svém místě. To je hlavní, kývla a napila se kávy. Najít si své místo. V jejich slovech nebyl žádný skrytý význam, žádná narážka na jeho minulost, o které jistě slyšela kancelářské drby. Byla to jen prostá konstatování pravdy. A právě v té prostotě byla obrovská síla. Jakub se opřel do židle, v ruce držel teplý šálek a díval se ven na ulici, kde začínal běžný páteční schon. Cítil se klidný, nevyléčený, nestoprocentně šťastný v tom kýčovitém smyslu slova, ale celistvý. A věděl, že to prozatím stačí. Chvíli jen tak mlčky seděli. Nebylo to napjaté ticho, které je třeba zaplnit slovy. Bylo to ticho sdílené, pohodlné jako starý kabát. Venku zacinkala projíždějící tramvaj a její zvuk na okamžik přehlušil tlumený šum kavárny. Vypadáš jinak, řekla najednou Eva tiše, aniž by odtrhla pohled od svého téměř prázdného šálku. Než dřív, Jakub k ní zvedl oči. Jinak jak? Zeptal se bez stopy ostražitosti, jen s čistou zvědavostí. Na rtech jí pohrával nepatrný úsměv. Klidněji, jako bys přestal spěchat. Nebo s něčím bojovat? Nevím. Pokrčila rameny, jako by se omlouvala za svou přílišnou všímavost. Neodpověděl hned. Její postřeh byl tak přesný, až ho to na vteřinu zarazilo. Nebyla to fráze, nebyl to soucit. Byla to jen pozorování. Podíval se jí do očí a poprvé po velmi dlouhé době neměl pocit, že musí něco skrývat nebo předstírat. Jen mírně přikývl. Možná, připustil. A v tom jediném slově byla obsažena celá tíha minulého roku i lehkost tohoto rána. Dopili. Jakub mávl na číšníka a zaplatil. Gesto provedl s uvolněnou samozřejmostí, která pro něj byla nová. Už nepřepočítával, co si za ty peníze mohl koupit. Byla to jen cena za kávu a za příjemnou chvíli. Vyšli ven na ulici. Ostrý, svěží vzduch od řeky byl vítanou změnou po teple kavárny. Šon Karlína je okamžitě pohltil. Zvuky aut, útržky hovorů, spěšné kroky lidí mířících do práce. Na chvíli šli mlčky vedle sebe. Jejich ramena se skoro dotýkala. Nebylo třeba nic říkat. Tak v pondělí, řekla Eva, když došli na roh, a usmála se na něj. Tentokrát už o něco víc. Byl to úsměv, který sliboval nic konkrétního, a právě proto byl tak cenný. V pondělí, odpověděl. Sledoval, jak se mu ztrácí v davu, a pak se otočil a vykročil opačným směrem. S rukama v kapsách těžkého vlněného kabátu kráčel vstříc svému dni. Nebyl to konec příběhu s ohňostrojem. Nebylo to ani vítězství. Bylo to jen ráno. A Jakub poprvé po letech cítil, že v něm může volně dýchat.